dovolte mi, abych vás dnes přivítala na dnešním slavnostním otevření multifunkčního hřiště Havířov Životice. Multifunkční hřiště vzniklo na základě iniciativy zdejší občanské komise. Město Havířov udělalo vstřícný krok a dnes tady společně můžeme otevřít hřiště, které poslouží místním, zdejší mateřské a základní škole a neméně také hasičům, kteří mají hřiště, jak se říká, za barákem. Kde stříháme? Ano, stříháme. Tři, dva, muža. Naše škola určitě bude využívat toto hřiště vzhledem k tomu, že u nás ve škole jsou špatné podmínky pro tělesnou výchovu. Nemáme pořádné hřiště, nemáme ani tělocvičnu a naše děti už se těší, jak si tady zahrají první fotbálek. Takže po všech stránkách tělesná výchova bude určitě na podzim a určitě od jara probíhat tady na tomto multifunkčním hřišti. Budete ho využívat i v rámci mimoškolních aktivit? Budeme ho využívat, už se mě ptali vychovatelky školní družiny, zda i oni budou moci s dětmi odpoledne chodit na toto hřiště. Takže plánujeme, že jednou, dvakrát týdně by tady děti šly i v rámci školní družiny a zároveň i mateřská škola. Proč jste se rozhodli realizovat hřiště právě v Životicích? No, rozhodli jsme se tady pro tuto lokalitu, protože Havířov to není jenom město a městské části, ale jsou to i Životice, je to Šumbark a tady opravdu tady toto chybí. Chybělo to i pro školu, školku a chybělo to i pro veřejnost, protože mnoho je tady mladých, tady jsou osinky, kde jsou vesměs mladí s dětmi a nemusí jezdit do města někde na nějaké vyžití trošku volnočasové, ale můžou konečně i tady zůstat v Životicích. Během stavby se vyskytly nějaké problémy s vodovodem. Můžete nám prozradit, jak jste tento problém vyřešili? Tak bylo zjištěno, že vlastně vodovod se nachází jinde, než bylo původně v projekčních podkladech. Z toho důvodu bylo nutné jednání se zastupci vodáren a nakonec bylo hřiště drobně zúženo a vodárny ustoupily od ochranného pásma, které vlastně by měl vodovod mít na nejmenší možnou míru. Kluci by chtěli tady využívat to v hojném počtu, aby se trošku hýbali, no a snad jim to tady všechno pomůže nějak si zvednout fyzickou, nějak, aby byli trošku fyzicky zdatní. No.